Vážení přátelé a kamarádi, já jsem vyloženě osvícen kvalitním League of Legends, které se nám zase blíží na naše obrazovky, na naše monitory, na naše telefony, na jakékoliv device, které právě teď pro naše sledování používáte. Ještě jednou velký dík, doufám, že si to užijete s náma, přece jenom máme před sebou další zajímavý zápas. Tentokrát se nám představí tým Singularity a teď si nejsem jistý, jestli proti Kick už hrajou, je to tak? Ano. Jsou tam někteří hráči pro mě známější, někteří méně, co se týče týmu Kick. Jedná se o portugalskou organizaci, která je plná polských hráčů. Jak se to stalo, nevím, ale Kick známe jako tým, který mimo jiné v European Masters jednou už ESEWu porazil ve své skupině. A myslím si, že to byla úplně snad první účast ESEWu v European Masters. Nejsem si jistý. A pamatuju si, že nám tehdy Portugalci pěkně nakopali zadnice. No, teďka je to line-up teda čistě polský. Já mám velkou radost, že tam vidím jména mě známé, ať už můj oblíbený Zoe hráč, kterého jsem 3 dny zpátky potkal v solo queue, Matislav, a nebo Puky Style, což je taková zajímavá eastovská legenda, jenom mimo jiné. To je hráč, který už tak jako podle mě tak 60 let hrál na Eastu, teďka teda už evidentně přišel na West a hrál jenom Twisted Fate na midlane, tak teď je z něj Marksman. Ale někdy je sranda, když se takhle auta nowhere, jak se říká, vyvalí nějaký hráč, který ho třeba 6-7 let neviděl a najednou ho vidíš v nějakém týmu. Je to takový příjemný, to takový hezký. Šlatan je další docela známé jméno a přiznám se, že nevím jak ty, ale Raxo a Aibu jsou pro mě relativně neznámí. Já myslím, že Raxo už hrál loňský EU Masters a Aibo, skoro bych se vsadil, že taky. Já si to nepamatuju, těch jmen je hrozně moc, ale já si pamatuju stoprocentně. Já jsem člověk, který se pamatuje ne co, kdo říká, ale jak to říká. Pamatuju si intonaci a stoprocentně si pamatuju Morčeho, jak říká Raxo a jak říká Aibo. Takže podle mě někde v EU Masters byli, ale nevím vůbec, za koho hráli. OK, to je docela zajímavý. A jedná se teda, byť je Kick, portugalská organizace, reprezentují v tenhle ten moment polskou ultraligu. To znamená, že o nich budeme mluvit jako o polském týmu reprezentující polský region. No a na druhé straně si v rychlosti ještě představme tým Singularity. Ono tady tenhle ten proces potom už samozřejmě vynecháme, ale když je to jejich první představení v lize, myslím si, že se sluší a patří představit týmy. Je to teda dánský celek, který reprezentuje víceméně celý ten Nordic, a to znamená všechny ty regiony, které spadají pod jejich ligu Nordic Championship, tak jak můžete vidět u jejich jména. A v tomhletom případě pro mě je tady jediný známý hráč. Něco mi říká ten jungler. Mám pocit, že jsem ho taky potkal v solo queue asi někdy, ale určitě znám midlanera kompetitivně a to je Kraxen. A toho známe už z předchozích ročníků European Masters. A já asi budu muset zavřít to. Ne, dobrý, už nesvítí. Je to dobrý, je to v pohodě. Už nemáš svatozář, to bylo asi o fokusu taky. Takže kamera se ti nějak přeostřila a už je to lepší. Pojďme k draftu. Máme tady spoustu stejných čempů jako minule. Hodně se nám už opakují ty drafty, jak co jsme viděli v LEC třeba nebo i v LCS. Vlastně i v LCK, která teďka jenom vrcholí. Pro mě ještě do toho skočím, no. Už máme vysvětlený Aibo je Ice Beasto. Tak jo, takže tak to je. V tom případě tak už víme, děkujeme. Zkratka, děkujeme moc krát, přátelé, máte lepší knowledge, než my, koukám. Ty drafty, ty tendence se nám opakují, to znamená blind pick Azir na midlane, to je něco, co jsme zvyklí už sledovat. Z playoffs, z těch zápasů, Perks vlastně blind pickoval Azira i v sérii proti Fnatic, i v sérii proti Mad Lions. To stejné blind pick na Trundla, dokonce first pick na Trundla pro Singularity, evidentně je to taký velký čempion jak pro Šlatana, tak pro Skudeho, jinak se to úplně nedovedu vysvětlit, protože za stolik junglerů zabanovaných nebylo v první banovací fázi. Teď díky tomu Singularity můžou zabanovat dva junglery, dva velmi silné junglery v druhé banovací fázi a najednou Kick musí volit něco, Lee Sin, zrovna do kombinace s Azirem a s Afeliem. Se mi třeba tak úplně nelíbí, ale zase je tam trash, takže to může fungovat dobře. Koho by ještě zarazil ban na Velkoze, tak Velkoz je counterpick na Azira. Oriana je taky docela dobrá do Azira, ale Velkoz a obecně pouk čempioni, jako je třeba Zerat, nebo taky Velkoz, ale ten Velkoz je podle mě o něco málo lepší, o něco málo víc viable, silnější midgame a tak. Taky do Azira docela dobrý, ale pořád nám tady zůstaly picky jako Renekton. A zbývá toplaner či midlaner pro Singularity, protože Renekton je i midlane hrdina, byť neočekávám, že by byl hraný proti Azirovi, takže třeba LeBlanc je open proti Azirovi. Co ty na to, Péťo?
Já na to koukám a chybí mi tam zase nějaký... Jak jsem říkal, Velkos a Zerat a Kraxen evidentně rád hraje tyhle Poke Champy, což je asi důvod, proč mu zabanovali Velkoze, protože jinak se Velkos, byť byl proti Azirovi, nebanuje. Ale to jsem asi trefil, to jsem jen tak jako pásnul, že Poke Champové jsou dobrý proti Azirovi, když jsem viděl Velkoze zabanovanýho. A fakt přichází Zerat na midlane. Ne, já s tebou souhlasím. Samozřejmě Azir je takový ten hrdina, který víceméně scaluje, ale jestli něco na lane se counteruje a zrovna už jsme o tom taky dneska mluvili, tak že jsou to hrdinové, kteří mají menší range než je on, protože dokáže efektivně poukovat a přitom zůstat safe, což je asi to nejdůležitější pro něj z začátku a využívat jenom toho otravného pouku. Dává asi 10 damage každým hitem, ale to stačí, protože když dáš 100x 10 damage, tak je to docela dost damage. Hmm. A to stejný v podstatě můžeme teda říct opačně, že Azir na co nedosáhne, tak si mu to hrozně blbě zabíjí. A hrozně blbě se mu ta linka najednou přežívá, protože on přece jenom musí stát na místě, když chce, aby ti vojáci útočili. Což dává hrozně jednoduchý pattern na trade právě Velkozovi, jak jsi správně řekl, anebo třeba Zeratovi, kterýho jsem ale nepředpokládal, že i přesto, že je to docela dobrý pick, tady uvidíme. Očekával jsem, že raději, nebo že spíš půjdou Team Singularity pro nějakýho víc. Častěji se objevující se o kompetitivního midaře. A Oriana ale byla v banu, Zoe byla v banu a tak já jsem měl takový zásek a přemýšlel jsem a říkám, co by tam ještě vlastně mohli vzít. Přeci jenom půjdou pro toho Zerata, nemyslím si, že je to chyba. Já jsem očekával LeBlanc, to je třeba lepší proti Lee Sinovi, protože Zerat může mít problém s Lee Sin gagem na midlane. Ale dobře, LeBlanc nepřišla, přišel Zerat, evidentně je to ten playstyle, který Kraxen a obecně tým okolo něho považuje za ten lepší. Ano, máš pravdu, Azir musí se zastavit, na rozdíl od třeba Cassiopeia, která taky výborně scaluje a používá se v podobných situacích jako Azir, ale je dobrá, přece jenom na něco trošku malo jiného. Tak Cassiopeia... A není specificky proti Azirovi dobrá, že jo, to víme. No a není dobrá proti Azirovi. Protože on je právě ten hrdina, který má malej range, menší než on. Jo, ale já mluvím jakoby o tom, v čem jsou si podobný. A třeba rozdíl jejich je v tom, že vlastně Azir musí stát na místě. Rozdíl taky v tom, že Poláci už vymysleli nějaký ten kvalitní invade a mají z toho first blood. Raxo tedy sbírá first blood pro sebe, možná trochu bohužel pro Kick. Asi by byl radši, kdyby to měl Aphelios, nebo třeba i Lee Sin klidně v tomhle případě. Nicméně není to velká chyba, protože tohle to jsou level 1 boty pro Thrashe, který tím pádem bude ještě otravnější s jeho pohybem do enemy jungle a taky do midu. Ne, výborný. Supporti jsou v early game nejsilnější role v podstatě. A byť teda tohle jsou boty, tak boty jsou pro Thrashe v podstatě hrozně agresivní a ofenzivní item, protože on se může kromě toho, že může roamovat do nepřátelské jungle, jak si říkal, tak i na lince se může vytahovat a kontestit pomocí hooku miniony v podstatě a pomocí autoataků, tak to je pořád dost dobrý. Já jsem hrozně zvědavý na toho Zerata, sorry, ale to prostě jsem hrozně dlouho neviděl a mě osobně se proti Zeratovi hrozně blbě hraje. Protože já právě hraju čempy jako je Cassiopeia, který mají malej range. A Zerat je peklo. Jinak to, co jste mohli vidět, ten pohyb, natažení těch minionů a zpátky do keře, je něco, co může dělat hráč, který nedává líš v early game. Mm-hmm. A je to vlastně taková malá výhoda, kterou pro sebe můžeš vybudovat. A myslím si, že je to něco, co Riot bude chtít zase změnit, protože už se to v minulosti abusovalo a to už dokonce v sezóně 2 a 3. No a je to vlastně nastavení slow pushe ve prospěch vlastně soupeře, když to tak vezmeš, ale samozřejmě, no tak to je výborná interakce podle mě. Začne se pushovat linka směrem k tobě, to znamená, že ty pokud chceš soupeře zounit, nebo chceš mít jistotu, že nedostaneš early king, tak tady tímhle tím pohybem, natažením těch minionů a stažením je do keře a zase jak kdyby ven, tak zajistí, že ta linka půjde směrem pod tvou věž a vlastně není nic, co by s tím soupeř mohl udělat. On buď to... Ježišmarja, to budeme sledovat jako celou hru tohle? Asi jo. Jediný způsob, jak proti tomu bojovat, je eskortovat miniony, což ale nemůže dělat botlinka, která líšuje pro junglera. Hele, jeden hook tam, jeden hook zpátky a okamžitě all in. No a přichází Pilar a Puky Style už má problémy. Utíká, co to jde, dostává snare, tady je teleport, skvělej hook a najednou už je jasný, že Bayou bude mít problém, protože dredge line nebyla ready. Skud jde ale dopředu a sebere jeden kill, ten sebere nakonec Varus a Reyes se může radovat.
penále má co dělat, aby tohle přežila. Puky flashuje dopředu, tohle bude jeden kill pro Afelia, jeden kill pro Lee Sina, a najednou Trundle mezi dvěma hráčema se snaží alespoň zabít Šlatana. Tomu sice vyjde, ale přesto hrozně moc skillů a goldů pro Afelia. A taky pro Lee Sina. Neúplně ideální scénář a začátek pro hráče z Nordic regionu. No, tak to vyšlo. Byť Šlatan byl o něco málo později tady, tak díky E-flashi našel slow na dva hráče a všechny tam skopal. Tak jak to early game Lee Sin umí na levelu 3, to je strašně silný champ. Ještě jednou, všechny hooky byly trefené, jak od Thrashe, tak od Nautila na botlane, od začátku hry. A tady je výsledek, i tenhle ten, a Raxos poslední many tady je vytáhl, ještě k tomu předušený telefon, toho jsem si ani nevšiml. Ale tady by asi Azir za stolik nezměnil, protože stejně to Šlatan společně s Puky Stylem nějak vymysleli. Tady je ten slow, skopání obou dvou hráčů, kteří na tom byli špatně, co se Hadbaru týká, to je vlastně to, co Lee Sinovi jde nejlépe. Tady se nepovedlo, tam podle mě chybělo pár vteřin na další Sonic Wave, kdyby Šlatan získal execute na Trundla a ještě by přežil. Nakonec to teda nedostal Aphelios, ale dobrý counter gank. Ano, škoda teleportu, to je to jediné, ale jinak Matislav může být rád, protože byť mu to bylo přerušené to TP, tak stejně oni tu situaci vyhráli. A teď můžou jít znovu a divovat. No a zkusit tenhle dive může být dost riskantní ze strany Poláků. Celý to tankuje Raxo, který o to bude stát život. Šlatan ale zvládne vzít další kill. Turret agro se tam rozdělo ještě mezi Matislava a Šlatan v bezpečí odejde pryč. Support za dva killy, to bych řekl, že je víc než Warp. A jenom podotknu, že a tak ani ne, my dostaneme replay, takže není třeba. Můžete se podívat sami ještě jednou Raxo, jak to tankuje s tím aftershockem. No a další věc je, že Velus použil teleport, aby se dostal na linku. Předtím, než se tahle situace stala. To znamená, že teď mu bude spálená velká vejva. To je to hlavní. To jakoby, kromě toho, že to jsou dva kily za jeden, takže už je to defaultně Warf pro kick, tak ještě spálená vejva. Tahle Varda to by skoro naznačoval, že tam ještě bude Lee Sin čekat a ještě jednou tam Varu se zabije, což je ale spíš jako solo queue věc, než by se to hledělo v kompetitivní hře. Určitě jste všichni viděli na Redditu ten klip, kdy level 6 Evelynn zabila Aphelios v bázi. Já jsem ten klip neviděl, ale když si to představím, tak se mi zvedá žaludek. Mimo jiné, zemřel Nautilus po třetí a znovu kombinace support a jungler úřadují po mapě. A tohle je to, co víceméně úplně každý i v době v metě, kdy se lane swapuje na top lane, každý z nás ze svých her, kdy po večerech hraje to League of Legends a když ten enemy support a ten enemy jungler jsou dobře sehraní, a hrajou tu svou roli správně, tak tohle je něco, co se prostě děje všude. A je jedno, jestli seš support, je jedno, jestli seš midlaner, je jedno, jestli seš toplaner. Prostě lítají ve dvojici, berou draky, vardí všechno, zabijí junglera, vyžírají kempy. A je to taková pocit bezmoci, protože to jsou dva absolutně nejsilnější vlastně hrdinové, nebo nejsilnější role z začátku hry. Support a Lee Sin, kde mají obrovský atributy už na nízkých levelech a ten tlak, který tihleti dva hráči vytváří teďka pro kick, je naprosto šílený. Tohle je mimochodem obrázek toho, jak vypadá Varus Linka s jakýmkoliv jiným supportem než s Tahm Kenchem. Varus a Nautilus dohromady, jako na ostrově, když si představíš, že neexistuje jungler a neexistuje midlaner, tak je to super silná linka, oni mají tak moc CC, že proti tomu nepřežije vůbec nikdo. Ale přidej junglera, a když tam není lanterna, ani Devour pro Varuse, tak je prostě mrtvej, kdykoliv se na něj někdo jenom škardě podívá. A že Lee Sin už se na něj škardě podíval třikrát. Je velkým překvapením, že ani na jedné, ani na druhé straně nemáme jediný exhaust. Je to double ignite linka. Ta mě překvapila ze strany především týmu Singularity, kdy jsem pochopil, že oni asi budou chtít někoho burstnout, tak si berou ignite, ale přesto mi ten exhaust připadal, už mám halušky z toho. A přesto mi ten exhaust připadal jako tak dobrá volba proti tomu, proti čemu hrajou. Jsem byl překvapený, že si ho neberou, ale teď můžou být rádi, relativně. A respektive, podle mě ještě mají šanci díky tomu, co mají za picky a že mají ten ignite vzít kill. Ale bude to hrozně těžký a budou muset fakt trefit všechno perfektně ve správný moment, načasovat ten crowd control, tak jak si říkal. První velký vykřičník je, když Letality Varus prohrává linku proti něčemu jako je Aphelios, co znamená skillujícímu čempovi. Je pravda, že tady to je způsobené taky dost tou junglí. Jungle se dost zvrtla, jako jungle difference je obrovský v téhle hře. Ale stejně, tady vypadá, že Varus bude zase mrtvej. Dobrý je Dredgeline ale.
No, tentokrát Pukystyle by mohl být problém, tiká na něm Ignite, poslední tik Ignite, ale přijede si pro něj tady ta leta brněnka. Neil získává kill, Matislav, pardon, bere kill. Nevím jak, ale nějak se mu to povedlo, nicméně Matislav teďka dává Shurima Shuffle pryč, a Tanák nakopává Nautila do zadnice, ten nestíhá použít svůj flash, přestože cooldowny měla, tady je zase Raxo. Hodí mu Dark Passage a lanternou, se v klidu sveze. Jungler týmu Kick do bezpečí, mezi tím co Raxo chytá další úk. Tentokrát ale Matislav by mohl mít v problémech, má ještě Shurima Shuffle, bonusový movement. No, Kaito je. On se zastavuje a Kaito je ho a zvládne ho zabít. Midlaner polského týmu vytahuje mírně netradiční play. A ne, jak holub vyvenčil krokodýla. Nejenom, on tady vyvenčil napřed Ivaruse. Já jsem si říkal, co blázní s Azirem takhle mezi vlastně tři nepřátelské hráče. A ještě k tomu věš, podívejte se, tady na něj ještě běží Trandars, říkám, to je... No, Azir je tady mrtvej, ale on ani nemusel použít flash. On si jenom počkal, použil svůj Emperor's Divine, zatímco Šlatan tady totálně vyškolil Nautila. A pak mu stačilo použít všechny ty věci, co má Azirky. To znamená slow na Qčku, úskok na Ečku, flash do bezpečí. A ještě to celé přežil. No, fascinující early game od Šlatana, fascinující early game a nastavuje laťku pro všechny junglery v lize dost vysoko tady tím letím výkonem. To hraje opravdu dobře, opravdu čistě, to stejné můžeme říct o Raxovi a tahle ta dvojice se zdá být teda tím stěžejním stavebním pilířem, dejme tomu, polského celku. Uvidíme, jestli takhle budou prezentovat ve všech zápasech, si opravdu Kick budou stavět ty kompozice tak, aby Šlatan byl na agresivním hrdinovi s roamujícím supportem a budou takhle lítat po mapě a dělat tohle peklo, nebo jenom jestli je to jedna ze strategií. A v dalších zápasech uvidíme právě hru založenou třeba okolo Ice Beasta nebo Matislava. Teď ale víme, že je botlane hlavním středem zájmu a jen co to dořeknu, tak Šlatan samozřejmě neopomene ani svého top lanera a jde mu tam odevzdat nějakých krásných 610 goldů za pláty, který mu tam servíruje, nebo kolik to bylo. Enormní množství peněz. Okay. Pro top lanera polského týmu. Důležitý téma je scaling v téhle hře, protože když Zerat a souboj top lanerů Neil má Bramble Vestu. No ale jste evidentně prohraje 1v1 proti Aatroxovi, ten ho ještě stále je schopný bojovat, čísovat dál. Je to tak, ultimátka od Kraxena, prvně směrem na top lane, když pochopil, že tam neuspěje, zkusil alespoň napoukovat Matislava, ani to nevyšlo. No a teď to vypadá opravdu tragicky, protože Ice Beasto, nebo Eyebow, asi budeme říkat teda, Eyebow neměl nákup. Z těch plátů neměl nákup z toho killu. To znamená, že teď reálně má u sebe teprve tu větší část peněz. A přesto byl schopný Renektona zabít. S tím Poláci s dobrým hookem na Ergotaxmana ještě lepší Sonic Wave. Podpůrný teleport, tak přichází od Matislava, Baju zvládá nějakým zázrakem přežít, ale Matislav pro něj jde. Puky ho nakonec zvládne dodělat a Skude je jediný, který zvládne přežít. Z celé té trojice. Šlatan je tak clean. On je výborný ten hráč, výborný. On ještě nakopal, takže nakopal do sebe vlastně a málem tam trefil další Sonic a zabil by i Trandla, kdyby neflashnul. To je úplně skvělý. Sleduj, co si Aatrox koupí, on má 2100 goldů a jde do bán až teď. Death's Dance nebo Black Cleaver nebo obojí. Obrovský nákup pro top lanera, který najednou začne být problém taky. Aby toho nebylo málo, kromě Heraldu a 11 killů zajistí Lee Sin pro svůj tým i Ocean Drakea. A samozřejmě je prostor pushovat botlane a relativně bezpečně, protože jediný, kdo to tady může krýt, je chudák Varus, který maximálně jak sleduje, jak mu soupeř odejde přes lanternu a sfarmí si aspoň těch pár zlaťáků na botlane. Ještě jednou replay, nebo spíš taková Lee Sin kompilace z LoL skupiny. Tady, engage pomocí Aphelia, na to už jsme docela zvyklí, od nějaký odpověď pomocí CC, ale tenhle ten hook byl exkluzivní a ještě jednou, když se podíváte, jak to tady nakopal Šlatan a jak potrefoval všechny spely, a i tenhle, čekuj tohle, musel přijít flash od Trandla. Ten Lee Sin kit už je tady s náma hrozně dlouho, jak ten champion, prostě kolik, 6-7 let je starý Lee Sin? Možná ještě o něco málo víc. 2-12 a květem. 2-12, takže 8 let. Teď oslavil stejně, ale z toho vytříská maximum. Z toho čempiona. No,
To je pravda. Dobrý sidestep přichází od Varuse, alespoň tentokrát. Vaju musí přicházet, nebo respektive, pardon, musí používat stopoče. Matislav bere nohy na ramena Skud, je mu v patách. On bude mít všude shuffle, pokud se nepletu, takže by měl zůstat v bezpečí. A Rakšo bude dostal zabitováno. A to... To byl pixel perfect pilar. On, kdyby ten pilar dal o jeden pixel ještě doleva, tak on tam projde ten trash, ale... To byl fakt perfektní pilar. Je to nepříjemný, ale tak to má fungovat, ta abilita. Jseš si jistý, že si tvoje postava nemá být schopná pohnout nikam? Ne, nikam, ale on se nemohl pohnout nikam. A zeď, to se nemyslím, ne. Tak jako kdyby šel k ní, tam glitchoval, on nemohl jít ani do zadu, ani do boku, okay. Nemohl jít nikam. On prostě zůstal s takhle uzdí. Přepal se tam jak levklá ryba, jo? Jo. Klasika. To mám pocit, že tak je spíš tak jako... Já si myslím, že to byl jenom Blockley. A že jakoby neměl kam jít, stejně by zemřel, ale je to možný, že to vyčlej. No, co se toho scalingu týká, tak přece jenom čempové jako takový, tak zhrát na tom není zas tak špatně, ale zbytek jo. A i pouk kompozice, potřebuje nutně vyhrávat. Pouk kompozice je na tohle nejnáchylnější. Jakmile se pouk kompozice bez nějakého primárního engage dostane behind, tak je to prostě hrozně tak zlé. Poukne. Ale nedává damage. Po kompozici musí být ahead, aby dávala damage. A to je prostě Letality Varus, který má 5 smrtí. A Zerat, který jako vyhrává mid o 20 creepů, ale k čemu to je? Hele, já se vsadím, že budeš překvapený, kolik damage ten 2-5 Varus dá. Oni nemají frontlinku zase na druhou stranu. A mají oni dají damage, ale nevyhrajou hru. Třeba jo? Nevyhraju podle mě. Já to ještě nevidím úplně tak temně. Prohrávají o 7000. Největší průser. Ve 14. minutě. 7000. Jo, ale 10 000 kompem. 10 000 z těch 7 je Aatrox. Šlatan to hraje sám. No takhle ne. No, Lešnou dostává stun, hraje sám a proto musí používat stopoče a má v sobě pilar, tak... Chain of Corruption a Shutdown pro Varuse, ajajajajaj, a najednou přichází Aibo. A to je ten reálný problém, o kterém jsme mluvili. Tohle! Je ten Goldfeed projevený v damage, který přichází od toplanera polského týmu Quadrakill, sice pro Puky Styla, ale všichni víme, kdo tam nakrájel. Tím mečem mávají skřídílkama celý tým s reprezentující Nordic Championship ligu. No a nemám pocit, že by Dánové měli moc velkou šanci proti Aatroxovi. Tohle byla taková jako poloviční caster curse, já jsem krsnul jenom Šlatana, ale stejně to pak kick potahali, zejména teda Aibo, byli Ice Beasto. No ale je pravda, že on to nakrájel v tomhle fightu, ale víme, kdo bude krájet teďka. Aphelios s Quadrakillem a s dvěma itemy v 16. minutě. Ten je bude krájet úplně všecko. Je to jenom BF-ko navrch, vede jenom o 15 goldů. Vede jenom o 15 goldů, to není tak hrozný. Pořád největší goldový rozdíl je na topu. A hlavně top lane je neřešitelný. Když máš Wave Spear a máš Poke, tak sice si správně říkal, oni nebudou moc dávat damage, ale budou trpěliví a budou mít Wave Spear na miniony, aby tu hru zdržovali. Ale řekněme, jak odpoví na split push proti Aatroxovi, který vede o 2000, o 3000 na svém soupeřem. Oni ho nemají jak zastavit, oni ho nezabijou pomalu ani ve dvou. A tím pádem se najednou pak clearuje a poukuje dost blbě. Trundle je extrémně dobrý do pouk kompozicí, protože ti pomáhá vlastně připravit tam ty lidi na jednu hromadu. To je pravda. Zpomalit je a můžeš je trefovat. Zpomaluje i miniony a tak dále, to je všechno super. Ale jak má Renekton, který nemá dokončený ani jeden item, hrát proti Death Dance Black Reaver Aatroxovi, který navíc líp scaluje? No a nejenom tohle, kromě split pushe, tak Aatrox teď na dvou itemech může prostě naflashovat dánskému týmu na hlavu pod věž. Klidně pod inhibitorovou turetu a všechny tam zabije. To není jenom split push, prostě já už nevidím žádnou win condition. A jako, jak chceš napoukovat, je pravda, že Azera můžeš poukovat, když wave clearuje, protože u toho musí stát na místě, o tom už jsme mluvili. Ale pak prostě ti naportí Aatrox dozad, který bude vždycky mít výhodu na lince, to znamená, že bude mít vytaženou okolo sebe vizi. To znamená, že vždycky bude mít Vardo na teleport flank, nebo prostě na tebe naflashuje, nebo Azir Shurima shuffle. Prostě možností, jak to hrát, je hodně. Bylo by dobré získat shutdown na toho Aatroxa, a to se potom teď povede. Kolik jich zabije? Jeden? A už nestihne vykástit kléčko, aby zabil pro Trundla, to není ideální. A přichází teleport. A Matislav, come on buddy! A Azir utíká pryč, snaží se postavit si věžičku. Jsou hluba. Věž nám spadla, kdo pak rámy postaví? Emperor's Divide a háže dva hráče směrem ke svému týmu. Tady přichází nějaký damage, Matislav ještě flashuje, Puky bere kill a Matislav zvládne přežít. Triple kill pro něj!
tenhle holub přistál na špatné střeše, ale dospěchal jeho tým včas. Tak dlouho. Tak dlouho chaseovali holuba a on doslova a Matislav se nemohl pohnout ze stodo, až je prostě Aphelios zase všechny zapil. A Puky Style to tady doslova jenom stylí a sbírá ty killy. To je takovej ten, co prostě přijde na party úplně poslední a pak jenom vždycky slízne to nejlepší, že jo. To bylo přesně ono. Jo, to je přesně takovej ten frajer, který dojde, až když si holky sundávají vršek. Přesně. A přesně ty nudné chvíle předtím mohl skipnout. No a Matislav, ještě jednou výborná práce od něj, kupuje čas do poslední vteřiny. Já myslel, že jde stavit věžičku, ale on ani tu věžičku nepostavil. Emperor's Divide, tím forceme jeden flash, který přišel přes zeď na ten stun a na damage od Renektona. Ale prostě mezi tím, co ty se soustředíš na to, kolik má Azir životů, tak si všimneš, že vlastně už je to jedno, protože všichni soupeři jsou mrtví. Přesně. To je... No a doufám, že ta dojde. A omlouvám se. Já se můžeš hodně komentovat dál. Já jsem chtěl zabít Aphelia. A on jsem všechny zabil. A já jsem se zrovna natáhl pro pití a najednou bych jsem viděl, že je mrtvý Varus. Můžeš mi dát LDR, prosím? Oni ve třech šli zabít Puky Styla a on ještě v tom, jak utíkal, tak zabil Varus a dal si QSS a přežil. A pak dal quadra kill a šla tam zmožil pentu. No, asi uvidíme replay, protože tohle to stálo za to. Doufám, že ho uvidíme. Já se omlouvám, že jako jste neslyšeli Petrův play-by-play komentář a jenom můj smích k tomu. Ale já doufám, že to stačilo a že to vlastně byla dobrá kulisa. Ano, smích Romana stojí za všechny zážitky. A tady přichází Death Sentence na Scudieho. Docela dobrý fight, protože Puky Style tentokrát fakt nemá životy. Ale přesto, že nemá životy, tak nějakým zázrakem žije a není jak tam dopravit ten jeden damage. Matislav dělá taniny, jeden shutdown, Berezerat, ještě jedno účko, sladuje. Ulala, Matislav to vytancoval. Puky Style už tak happy být nemůže a 1000 goldů jde tedy pro Dány. Pro jejich midlanera konkrétně, oh my god, ten DC ne tak clean. Šlatan si tady posurfoval přes lanterny a je bow. Zatím vyčejsuje Vaju, který zůstává sám. Aftershock mu možná pomůže přežít. A Kraxen, který z ničeho nic použil teleport a možná si spletl hrodinu. On si evidentně myslel, že hraje Maokai, ale ve skutečnosti je to Zerat. A tak tady běhá v zádech dvou hráčů a musí se snažit upoukovat. Zabít Šlatana v tomhle případě by mohlo být reálné. Dobrý play přichází od Kraxena, který zvládá flashnout ten hook, který nakonec spatřil i díky té vardě, tomu trinketu, který tam dal. Ale Aibou je v zádech a pokud to nedokážu zabít Vaju společně ze Skude, tak Kraxen tady bude mít problémy teďka. A to se taky děje a kill si přeci jenom veme Aibou. No, tak play, který zavedl, myslím si, že Huny v NALCS a to je TP flank s Lucianem, tak tohle to byl TP flank s Seratem a nevyšlo to. Kdo by to byl čekal? Mimochodem Puky Style, přestože zemřel, tak má na sobě pořád 700 goldů bounty. Takže on může dvakrát dát 1000 někomu, to je takový charitativní Aphelios, kdyby teď ještě zemřel, bych to nazval. Taková podpora pro osovačeho, koukám. Ano. Tak uvidíme, jestli na ní Dánové dosáhnou. Musí vyplnit čestné prohlášení. Ano. Ale upřímně... o tom, že by rádi měli aspoň druhý item na Zerata. Upřímně, Kraxen tohleto zahrál dobře, on tam vysypal první dvě účka do Matislava a pak tam jakoby ledabile zabil Puky Styla, který rikoloval a už byl podle mě v shopu. Dánové, nebo Dáni, pořád nevím, jak je to vlastně správně jít. Tenhle ten moment budou bojovat o Barona jako poslední naděje na to, že by něco mohli udělat. Každopádně Šlatan si to nenechá vzít. Přichází Smite, Raxo bere kill na Nealovi. Najednou Ice Beasto bere hnedka dvojici hráčů na svůj meč ze zad. Jednoho z nich zabíjí, druhý zatím zvládá utíkat. Kraxen je znovu poslední přeživší. Nemá flash, nemá účko a je to jenom otázka cooldownu pro Šlatana. Ten ale netrefuje Sonic Wave. Raxo běží na ten hook, oni ho hodně chtějí. Hook do zdi, tak aby byl trefenej. Pardon, ne, kick do zdi, tak aby byl trefenej tenhle ten hook. A naprosto precizní práce. Já myslím, že tohle nevyžadovalo žádnej víc jako explozivní komentář. Ani žádné šílené emoční výbuchy z naší strany, protože tohle byli Poláci. A kdo by to byl čekal, že nám Poláci dokážou vytvořit takovouhle
podívanou na Riftu a že dokážou doslova vystompovat dánský tým. To, že je tenhle ten celek silný i podle line-upu, který má, víme. Zároveň ale nemůžeme řadit tenhle ten tým k úplným favoritům celého turné. Takovýhle stomp bych očekával, já nevím, od týmu, jako jsou třeba Fnatic Rising nebo tak. Takže já jsem upřímně překvapený, že zahráli takhle jednoznačnou hru. A samozřejmě obrovská gratulace teda polskému regionu k jejich prvnímu vítězství v základní části EU Masters. A přátelé, my se pomalinku blížíme k našemu legendárnímu souboji. Samozřejmě nejobávanější tým celé ligy, tím je jak jinak česká eSuba proti Fnatic Rising už po dalším zápase, který nás ještě čeká. Takže doufám, že jste ready. Já už si pomalinku zahřívám sluchátka, už se začínáme rozmlouvat tady s Romanem. Máme ještě jeden takový hokus pokus hru, než se vrhneme na ten hlavní chod tohoto večera. Co nás čeká? Prozraď nám to, Péťo. Teďka nás čekají Wizardi, pokud se nepletu. A když zavoláte do 20 minut? tak jsou to i druhý tým. Ano, pokud se nepletu, já to tahám z paměti. Jsou to Mouse eSports a Energy Pod Wizards. A tenhle zápas bude pro nás důležitý na sledování, kvůli tomu, že ze stejné skupiny, kde je eSuba a tým Fnatic Rising. To znamená, že budeme sledovat dva celky, proti kterým eSuba tak či onak hrát bude stejně. A my potřebujeme vědět, jestli jsou tihle soupeři pro nás hratelní, jaký mají herní styl a co od nich budeme očekávat. Jsou to cenné informace pro nás, pro všechny a tak si tenhle zápas nenechejte ujít. A hned potom se vrhneme na samotnou eSubu. Krátká pauza, nějaká ta analýza a co nevidět, budeme tu.